Prostě 5MK má, Social Club má problémy s databází, proto nebudem zatím hrát klasicky. Počkej, to jsem řekl, já neopakuj mě, vole. To tlumočím, ne? Abys nemusel mluvit. Dobře. Tak. A jinak na YouTube, na Twitchi, na Mixeru, Mobcrashi dneska nejedeme na Facebooku. Zduř. Ještě další informace, trošku se mi tam naspamovalo, že tam je vysílání, tak toho si nevšimejte, všimejte si jenom toho onlineu. Teď snad budeme hrát později, až se to fixne. Ať to fixnu, ano. Ty budeš... Protože problém je, že se nemůžeme napojit všichni do jedné session, protože má nějaký problémy teďka na Rockstaru. Jinak... Ale v dnešním plánu je dohrát s Mancerem Prison Break, aspoň poprvé v životě. Prokletej, jo. A taky jsem trošku dal blbej náhled, se mi to buglo, nechtělo mi to nahrát. Tož tu první, vítej. Taky dostaneš nejvíc bodů, že jo? Jo, hele, jenom takovej detailíček, jo. Tak asi tam se nenapojíme, protože tam je opravdu plno. Upsi, VIP frontu nebo rezervuješ slot. No, to je právě ono. Jsi ve frontě, to musíš... No a to my jsme dva ve frontě, že tak jo? si najdeme něco jinšího. No, já jsem byl taky. Jo. Uděláme nějakou zase postavy. Jo, uděláme postavu, hele. Takže jdeme na servers. Tak Jestli je někdo v chatu, tak nám může doporučit, hele, třeba který server je dobrý. Jo, kde nás nebudou zkoušet. Prudit. Ale všechno jsem dal zatím za novej nejvíc PC, no tak to je docela fajn, no. Hele člověče, tady je, dáme Just RP se to jmenuje. OK, jinak, je tam 38 Kingu, lidí. fajn, díky. A na Twitchi jsem aktualizoval informace, aby to nebylo zmatečné, řeknu vám to zkráceně, jak na YouTube, tak to platí pro ostatní, kromě, myslím, Mixeru, tam to ještě ten typing stream není. Kdybyste náhodou měli Paysafe kartku a měli jste s těma ostatníma, všecko to přijde, všechno se to tady by mělo zobrazovat na donaty. A kdybyste měli problémy s Paysafekou, nebo byste chtěli poslat velký donate přímo, tak máte možnost v typingu. Je to tam popsaný, je tam bio vlastně na Twitchi. A na YouTube, na hlavních stránkách, na hlavní stránce na mém channelu, když to rozkliknete, tam máte ten typing taky. Jak všechny donate linky fungují standardně přes Streamlabs. A máte Skrills, Paysafeko, pak klasický SMS, to je zvlášť pro vás, co nemáte tyhle různé služby. Snad se to všechno pochopili a děkuji, a jdeme hrát a jdeme najít nějaký server a jdeme tam prostě blbnout a tak dále. Tak, co si chtěl říct, můžeš za mě. Hele, doporučuju asi Just RP, protože oni mají server pro 45 a je tam 38 lidí, tak tam bude živo. Jo, a to se píše jak? Just, jako J jako Mancer, no. U jako Mancer. Just, U-S-T, vole. No. Já nevím, jakou to mám jinak, vole, Just prostě, jo. U-S-T, no. Just RP, vole, to bys tam měl najít, jo. Mají tam napsaný nový server, non-whitelist, CZSK. A je tam 38 lidí, to poznáš. Počkej, RP, jo. Ještě ti můžu říct ping je 98. Jo, jinak tě vítám. Máte to? To je jak, to je just... Mami, proč mě toto děláš? Napiš to. Tak já napiš jsem to. Ten just, no. Já nevím, jak je to. Takže já ti to řeknu, hele, uděláme to těžší teďka pro tebe, protože jsi pachulek. Já ti to řeknu pospátku. P-R-T-S-U-J. Co? Tak to nevím, no. Just, je to just RP. Jaké je tam 98. A je tam 38 lidí. A RP, jo. Jo, tak to mám asi. Vysoké FPS, jo, nový server. Jo, je ono. Jdeme tam hoši, 3, 2, 1, ale tak to, hej, pustí to, prosím tě, napiš to do chatu, díky. Just RP. Teď jsem to hláskoval RP, teď. je to dohromady. Ano, used, jako juice, ale used. To jsem moc nepomohl.
Podívej se na stream, já to mám asi blbě napsaný. Justice, já mám napsaný justice, ty vole. Já ti to napíšu, hele, máš za Play Twitch. Jo, je to i na Twitchi, všude, kde můžu, tak streamuju, kromě Face. Just jenom RP. Jo, RP, CZ, 64 lidí nebo 45? 38, vole. 38 ze Jo. Tam nemá být justice, tam má být just. No však jsem mu to napsal, just. No teď jo, just, no, RP. On to má justice, on to má justice. Just RP, 60... Poslouchej. No můj bože, hej, to mé, vole, fakt chceš s náma hrát, jo? Jo. A jo, počkejte, změna. Tak tady taky ne, oni mají plno. Tady je 1 z 64 a je tam nějaký div, ale jenže tam jsou pravidla. Nebudem hrát kde 1, vole, že jo? No, tak 38 z 45. Hele, už mám, ticho, hele, dáme si Diamond Crew se to jmenuje. Já ti to napíšu. No, tak to napiš. Já. Sorry, hele, misklik, počkej, je to špatně napsaný. Diamond. A kde to píšeš? Na Twitchi. Diamond. Dobrý, ale máš to tam. Twitch. A je tam 37. 38. Chceš to tam napsat ještě jednou? Ještě jednou to tam napiš. Já jsem otevřel trošku později. Okay. Já to tam nevidím. Teď to vidíš u něho na streamu, hele. On to tam má dole napsaný jako chat, že jo? No ale já to nevidím tam na tom ale chatu. ne na tom streamu, no už to zmizlo. No. Teď to tam vidíš, ale na streamu, jakoby přímo v tom... Kolik má celkově? 64, tam je 38. Jo. Tak to je ten prostřední. Jdeme tam. Diamondcrew.cz. Ale vidíš to u něho v tom videu, jakoby. No už později. Ne, ono se to načte, nebojte se. Stejně se to ještě bude updateovat a tak. Jdeme tam, boys, jdeme tam. Takže na to Diamond? Jo, Diamond. No hele, to tak, teďka už to tam máš zobrazený. Diamond Crew CZ, jo. Diamond Crew CZ roleplay. Jo. Žádný whitelist. Non-whitelist. Ne. 250. Nový A-team, to je jiný Minecraft. To je jiný Minecraft. Jiný Minecraft. Krumpáče do hlavy. Teda než se dohodnete, no to teprve, to tady měla být kdy předevčírem, včera a tak. Takže jako... No hele, jakože holky to mají taky těžký, hele v domluvě, co vím. Přítelkyně je taková, že 10krát změní, kam vlastně půjdem. Když rozhodne, kam půjdem, tak změní 10krát, na co půjdem. Ne, to je momentálně, hele, tohle už není in, tohle už asi dovysílali a teďka momentálně, jo, tady po řece bychom se mohli svízt do toho kina, víš co? Víš co, a teď já bych si dal ten popcorn, jo, jaký chceš slanej. Víš, já nevím, karamelovej ze solí. Fire Ale? Klasika. Kde to bylo? No. Já ne. To máš. Už to nemohu poslouchat. Jo. Já si jdu udělat kafe, vy mě tady nezdrbnete určitě, potom jak s tou rybanou do ty řeky, že jo? Já úplně čekám, až že to teď funguje. Úplně nejvíc vím, že funguje už to GTAčku. Už to funguje? No, jakože to je jasný, že to bude fungovat, když zrovna odejdem. No to nevím, to vypadalo si, že to mají docela nadlouho, no. Tak já se můžu podívat na ten support, jo? Můžeš, no. Ale nechce se mě. Ale můžeme teďka na těch 5 minut, co tady nebude ovládnout stream, hele. Kdo se rád dívá na porno? Ne, počkej, to bych neměl říkat. Bez tak dostane to. On by si měl vypnout zvuk. Jo, to nevypl asi, ne? No pokud to nepřipojí. Oni tam mají hudbu. Zmaším tam mezerník pro zapnutí a vypnutí hudby. Ty jsi tam, jo? No ale já nemůžu nic dělat, já to máme, že jo, Diamond Crew roleplay. Můžu si otevřít Discord, anebo Diamond. Dáš něco špatně, vole. Čekaj. Teď mě neruš, já si přemýšlím, jestli si neobjednám náhodou jídlo. Protože mám fakt jakože hlad. On by se tam měl jakože co nejrychleji zipnout hudbu tam. A co tam je za hudbu? To nevím, ale... Ale musíš to přehlušit, takže teďka to zkusíme. On to má delay, takže to bude docela špatný. On už to bude mít načtený. Jo.
Aha, ne, on má 18 z 333, tak to bude ještě dlouho trvat. To bude chvilku trvat. To hře se mu dál čte. On už je tady, ne? Jsi tu, mentříku? Macer. Pane Macer. No, už jsem tady. Musíš si vypnout hudbu. Jak se ti to načte, tak ti to tam pustí hudbu. Fakt? Já to mám vypnutý v settingu, hoši. Haha. Nice. No ale počkej, to ti nepomůže. Jo. Jako myslíš? Potom zmačký mezerník prostě jenom. Křestní jméno, kámo. Jak se mám pojmenovat? Hele, já budu Karel Omáčka, on bude Pytel Hrachu, jo, že jo? Pytel Hrachu, no. já budu Karel Omáčka a ty si dej třeba, já nevím, vocas. Počkej. Karel Omáčka, Pytel Hrachu, Sebraná lopatka. Ne, nebo... Sebraná lopatka. Nebo něco takového, víš co, aby to jakoby šlo dohromady. Malej vocas se budu jmenovat. Malej vocas Pytel Hrachu. To vyšlo, no, možná. Ty jste horší než holky. Já. Datum narození, to tam nemusím mít, ne? Jo. Nebo... Musíš tam dát přesný svoje datum narození, ono si to ověřuje podle tvé občanky. A to zjistí jak? To je kokot, vole. Tak. To je něco jako zmáčkní F-ko, vole. Ono to zatroubí. Ale taky vám to stojí na 18. Takže tam mám dát 2019, jo? 2019, nevím, co říká. Ne. Tak datum narození. Jo. 2019, no to nevím. 2019 před Kristem, vole. 1.7. 2019 před Kristem. A nebo tam napiš jenom doba mamutů třeba, nedej tam datum. Ale já to musím asi resnout. Ne, počkej, to žádný resnout. Mě to stojí na 18, to prostě vole. díl trvá. Hele, já jsem tady. Doba mamut. Doba mamut. Doba ne, dej tam doba ohně. Doba ohně, vole. Počkej. Křestní jméno, takže. Karlík Omáčka. Doba kámen. Doba kámen, to je nejlepší, no. Karlík Omáčka. Výška. Kámo. Počkej, Pytel Hrachu, zasaď mě na pole, vole. 120 cm. Historie osobnosti, historie, kámo. Nepovinné, takže muž. Je jasný, že Macer bude hrát za ženu, nebo hej, tam není na výběr, ale něco mezi Macer, jako všechny tvoje postavy. Jestli se tam zase leknu. Kámo, my jsme vedle sebe, vole. Já jsem si to neupravil. Tak ještě můžeš, máš tam nějakou volbu. Ale ono mě to nešlo. Já jsem tam nic nevěděl. Keci. To je blbost. Já už to vidím, tady. Mně to jde, že jo. Já jsem to musel resnout, hoši. Jak si to můžu upravit, kámo? No, musíš, no to nevím, to nevím, jestli jde ještě. Jo, šlo to. Hej, takže Macer, teď se to otočilo, on si dal normálně jinou postavu než chtěl. To je dobrý. Connecting, vole. Tady najde mě. Mám docela hodně peněz. Škoda, že nemůžeme na content, ono se to dá upravit, ale nevím, čím se to, co musíš napsat, jako za příkaz nebo tak. Jo, počkej, myslím, napiš charakter, lomeno charakter. A jak se pustím chat v tom případě? Téčko, ne, asi, to je stejně jak v onlineu. Pardon. Tak pojď. Lomeno chárkám. Jo, to je ono. Jo, nejsem špatný, že? Ne. Lomeno Charlist. Ne, lomeno... Ne, počkej, víš to dej lomeno registrace, no jasně. Jo. Dobré ono. Je to ono? Počkej, cože mám dát? Lomeno registrace. Lomeno registrace. Register, tak nějak se to. To mi ani nedá na výběr. Tak register jenom, ale. Já vím, že to jde upravit. Když jsem neměl přece ruce, mám to na YouTube, ty vole. To bylo dobrý s tím, akorát, že to nemám v záznamu. Pane policajt, já bych vám to rád ukázal, teď vám to ukazuju. Prosím vás, kde tady seženu práci, když mám v ruce.
No, hele, už se... To říkám, je jako šijat vlasy, no. To je ze stran to motal. A čím se mluví do hry? N-ko nebo Z-ko? N-kem, myslím. Z-ko máš asi pro všechny a N-ko je jenom pro nás. Ale houby, tady není žádný pro všechny, tady jenom jakoby... Lol. Server běží 3 hodiny a 40 minut, takže ho asi povypínávají. Tak co budeme dělat? Počkej. Pytel hrachu, hodně na pole. Vidíš, tak se směl jmenovat, hodně na pole. Tady to, kámo. To je bankomat, kámo. Tak to se rychle podat prachy do bankomatu. Počkáme na toho. Počkáme na Macera. Až ti vytvoří charakter a o něco podnikneme. A si tím objednám jídlo, chlapci. Tam peníze do To fakt... Kluci, já to musím mutnout, ale to už je stejnak jedno, že jo? Já to nestih. Jo. Vážení... No uvidíme, to je jedno. Mezerníkem si to slumíš, vypneš. Ono se... Jo, mezerníkem. Mezerníkem, no. Musíš máš mezerník. Já jsem to nestihl, ty, já nevím ani jak dlouho to... Do 10 sekund je to ještě v pohodě, jo, ale... Takže... tady mají, ty to mají fakt... Prej seš hovínko. Potřebuješ, tady budeš chodit i na hajzl? Já jsem tady zabil cápka. To jsem byl já, ty píčo! Hej, on mě zabil, vole! Já to ještě vážení nevidím. Hej, teďka mám 20 minut, já nebudu hrát 20 minut, ale kvůli tobě. Hej, on mě zabil, Mace, vole! Já si říkám, co je to za idiota, vole. Máte se dohodnout, já jsem tak tady chvíli nebyl, já jsem si šel zalejt kávu. Boha je. Já tě už dopomínám papučkama. Počkej, a když bys to vypnul a zapneš, tak ten time limit tam bude? To nejde, to budu pořád mrtvej, vole. A nepřijde pro tebe to záchranka? Ne. Prostě jsi mrtvej, no. Já jsem nevěděl, že jsi tak slabý. Děkuju, no. To snad není pravda. Hej, ale tady to nemůžeš dělat prostě, jinak tě vykastrujou všichni. Jo, a dostaneš bán. Dostaneš hnedka bán. To je vražda. Zabít všechny, ne? Ne. Tak se dočti už. Já nevím, ty vole. To je jedno, aspoň si objednám jídlo. Rok 1920. Můžu tady čobnout auto? No ale budou po tobě, tak jako můžeš, no. Hej, tady mají minimální vejšku 155 eurů, jako. Hej, komu já si vnesl do auta, takový John Wick, ne? Tak mám být ženská? To ne. Budu chlap. Já nevidím postavu. Já nemůžu vystoupit. Kámo, já nemůžu vystoupit z toho auta. Já nevidím postavu. To ještě dočítá asi. To co oblečení, doplňky. Tak já to udělám náhodně, někdo mě tady bije, ty vole. No to je za zvon, vole, že jo? Já jsem jinde. To je za Jirka bez tak. Asi. Já to dělám na slepo, kluci. Triko, počkej, tam bych neměl. Arms? Jsou ruce vlastně. To bude zas postava, hej. Masku ne. Nice. Hele, než něco velký rozjedem, anebo to je jedno. Já jsem si objednal nějaký papu. On mě tam vyrostl ve vzduchu nějaký cápek. Jsi mrtvej? Vážení. Vážení. Hele, počkej, oni, jenom ti něco řeknu, Jirko, oni už tak, jak vidíš nahoře, tak to kikujou, jo?
tak nedělej moc bordel, ty vole. Vážení, já mám trošku menší defekt, ono se mi to nenačetlo, já nemám ani tělo. Mě zajímalo, jestli se můžu připojit, protože... Nemá tělo. No, hele, tak dobrý, no. Neodpojili. Takže my jsme chtěli jít na 5M, No. jo. Jirka mě zabil, já mám 5 minut prostě cooldown. On nemá tělo a ty seš, já nevím, co děláš, vole, radši nechci vědět. Já se budu muset vytvořit novou postavu, protože kámo... Oni mě asi kekli. No. To nemůžeš dělat prostě, tady to není GTAčko. Open Jako. inventory ID. Kámo, já jsem nasadl prostě 2 dany a tam nějaký cápek. To byl hráč. No ale s ním mám... Tak s Jirkou to bude těžký, Mejser, Jo. vole. Hele, už jsem se dočet, mám chlapa. Ne, to nejsem já, aha. Ježiš. To ti gratuluju, sportáku. Dík. Kurde. Jo, mám. Hele, oživení. Dobrý, hele, už jenom 50 vteřin. Vypadám jak ten policajt, co mě zatknul tenkrát, ty Už vole. jenom 3 vteřiny, než se budu moct připojit. Jsem. To si vzal vysílačku, čeče. Bože. Je VTF? Je to vybral nějakýho škyťáka. Hele, A tak ne, no. jo, Škytáka. kluci. Když nebudete mít mikrofon mutlej, tak dostanete kick, jo? No, Počkej, já jsem co? dostal, že jo. No, protože pokud máš neustále mikrofon na hlas, tak tě kicknou. No. Ale to nemám. Já mám push. Já nevím, jakože, jestli mě slyšíte. Kde jste teď? Já tě slyším. Já jsem mrtvej, víš? A protože mě někdo dal pravačkou, vole. Jo, teda se vidím Mejzra, neupravenýho. Držte E pro respawn, okay. Hele, už jsem zarespawnul. Jo? Jednou mě zabiješ, vole. Já se podívám, kde jsem. Respa. Tak A já jsem teďka ale... Aha. zase Cože, tady je 13 policajtů na serveru, no tak to bude sranda. zase pracák. Ne, já jsem teďka u nemocnice, že jo. Pitao, ty vole, kde, jak tady vypadáš pitao do prčic, ty vole. Tady je to na mapě jako nemocnice. Háčko. Jsme od sebe docela daleko, no. Vidíš, mohli jsme být spolu, kdyby mě, vole, Jirka nedal pravák, vole. Ty. Tak co, vlasy můžu udělat, převlíce můžu taky. Tyjo, tady už jsou benga, počkej. Něco zeptat, že jsem ztratil kamarády, vole. Tak to bych chtěl být, jako. Já si jdu nejdřív vydělat nějaký prachy, hoši, ať to za něco to. Ne, musíme se nejdřív sejít Tak všichni. pracák, ty vole. Chápeš to? Jo, počkej, teoreticky. Já myslím, že tady si nejdřív musíš to udělat autoškolu, abys měl vůbec řidičák. No to musíš, no. Já mám dva, hele, já jdu ukládat do banky, ty vole, nebo mě tady vošulej. MKM máte mobil, nebo co to je? Jo, mobil, tablet. Já nevím ani, jakože, mě to nejde si vybrat už tu postavu. Počkejte. Hele, mám auto, hoši, takže jedu pro vás. Jakože nevím, no, jestli chci kam utíkat s hlavým cápkem tady. Jo, to tady je do prčic ta mapa, oni tady nemají mapu, hoši. Vytáhnu vás z vaší zbraní, jo. Jo, tamhle je bankomat, já jdu ukládat prachy. Jo, tak co, pustíš mě k tomu? Nezaměstnaný. Ty vole, po mě asi vydou benga, vole. Chtěj vložit, vybrat, vložit. Nechám si 2000, takže 10 000 na účet. To je donate, ty vole. A? Jo. Tak. 2500 mě musí stačit. Mě to psalo. Jo, a kdybyste mi teď řekli, kde jste třeba? Já jsem tam, jak se... Já běžím k tomu pracáku prostě. Takže sraz na pracáku, jo? Dobře. Musím doleva. A tady to aspoň dejchá, jako.
Doufám, že zase vážení, kdyby se přerušil stream okamžitě to, a když si toho všimnu, tak to hned restartuju a budeme zase pokračovat, jo. Já mám za 2-3 bloky jako odsaď. No. Jo. 4 bloky. Já už tam jedu. Za 4 minuty bude ten restart, jo? Čeho? Tady, 5. Tam psal někdo v chatu. To si děláte srandu? To fakt jo, jako... fixnutí inventáře a kufru. Server pojede během 1 minuty. No tak to snad tam doběhnu, tyjo. Na úřad? Ale tady nemají mapu, jak je to... Já jsem tady už, hele. Já už jsem na úřadu, vaši. Tak doleva nebo doprava musím. Pane Kýbl Hrachu, nedodržel jste předpisy, běžíte po silnici? Hej. Co to meleš? To tady by mohlo být taky, ne? Že je to porušení zákona. Hele, čekám na vás, tak kde jste, vole? Tam běžím, nemá staminu. Si vem auto, ne? Aký blbec mě sundal? Já nevím, kde jste vy. Já jsem na úřadu práce už. A to je kde? Čekaj, otevři si mapu, že jo? To je tam takový íčko uprostřed mapy. Mě schválně najel na mě. Já tam budu... Takový fialový íčko. Jo. Počkej. Když běžím takhle, tak pak za chvíli musím zahnout doleva a už bych měl vidět veřejné dávky. Nějaký cápek. Tak kdo, kámo? Nějaký cápek na mě troubí. To může. Asi to nejsou policajti. Tak proč bych chtěl, aby jsem... On má kámo, on jde úplně pryč. Pardon. Dobrý. Ve městě James Brown? Aha. Ano. To je kdo? Hej, takže kde jste? Bankovní účet, obdržel se výplatu. Držel ještě sociální dávka. Tak to jo. Já už tam budu. Kde jste, pánové? Za chvilinku. Už vidím pracák. Dobrý. Stojím tady, vole. Běžím na červenou asi. Pojď na stanici, prosím. Aha. Já mám červenou na semaforu. To je jedno. Našel si bug nebo chybný překlad, napiš ho nám na Discord, jo. Tak. Tady mají nejpracovní úřad. Počkej, já jsem na poště. Ještě kousek, tyhle, to je za poštou až. Pane bože, já vyhledovím zatím. Jo. Na mě... Restart. Na mě... Takže jdem se odpojit. Já počkám, než to klikneme, se tím tam dojdu. Já už jsem tady, To je ještě taky jeden kilák. To nedělej. Počkáme, až nás to vyhodí. Stíhám, mám ještě zelenou. Oranžovou, kámo, to Ale jsem před stíhám. vratama, jsi kde? Marťas. Já jsem se odpojil. Ty už jsi odpojil, tak já se taky odpojím, protože jsem to tady to. Rockstar Edition se. No, ono se potom zrodíš jako před pracákem bych měl být. Což je hodný. Jaj. Ale právě musíš se to rekonektuje tu server. A už. Musíš se Nemusím. To koplo. Já tady furt jsem, že? Nazdar, anonymáku, vítej. Make to dark téma, jak normálně by nemělo. Jo, on tam fakt někdo je, to bude asi jenom server, ten, že jo, admin.
Já tam taky jsem. Tam můžeš být. Mě to neodpojilo. Jak mě to vykopne a tebe to nevykopne. Už jsou tam 3 hráči, už to asi resli, hele. A to zkusím taky. Ale nějak semafory nefungujou. Tak když to opravujou. Já 10 minut čekám na semaforech. Aha. Jinak už jsem na úřadu, jo. Jo, já bych tam měl být taky. Jo, už tě asi vidím. Teďkom jsem před tebou. No, já tam ještě nejsem. Pokud si to ty. No mám vysílačku, jo. Takže... Vypadáš jak Aťa. Aťa, ale. Martine, seš tam? Takže... Ne. OK, tohle zavřem. Kvalitka. MB. Měl jsi nějaký update? No vlastně ty nevíš, že jo? Ne. Ale mám to tady červeně. Connection intern update. Reconnecting to server. Já mám update. Já to bez toho, to je kvůli mě. No to je jasný, že jo? Že to nefunguje. Budeš ty. To je update. 60 MB, jestli to... Teď už je, jak už mi chtěl dát ten permaban. No. My jsme museli zase někde hledat, to nedělej ty. Kokosino, majtalino, to je nuda. Tři minuty. A zase... Abdelí. Já už se tam roluju, jako. A že jak se máte? Vy tak strašně píšete, že nevím. Jo. U nás je zataženo, taky pršelo, u vás pršelo? Ne? Jo, co? Jo, jasně, tady to mají napsaný, zapni, vypni hudbu, jasný. No. Mám, že jsem se nepřipojil na podobný server, jo. A, B, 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 C, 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 E, F, G, H. Pakže nemluví. Pane Marťas. On někam šel, nezmiňoval se? Já jsem nic Já jsem úplně jinde, kámo. Ono mi to tam ne... Jo. Takže já musím přijet zase přes 3 semafory. Tak to máš moc daleko. A vypadám jak... A už jsi měl ten update? Jo. No, tak super. Já mám nějakých 13. Jo, jsem správně. Hej. No, vítej. Kámo, Mně za chvíli přijede
přijede jídlo, ale to je jedno, hele. Tak kdybych se jenom na chvilku odmutoval, tak... Jak pokračujete, hele, už je to zpátky ten Jo, jsme na server update 60 MB plus nějaký addony. Počkejte, jste na tom stejným serveru, jo. nebo ne? Jo. Ty kráso. Šéf PD na policejní stanici, to tamto dobře vede. Hej, to by měla být první lokace, kam se podíváme, aby jsme prozkoušeli trošku policii. Jo, a půjdeš do báně? Ale počkej, tak uvidíš, vole, uvidíš. Půjdeme tam všichni tři, vole, a řekneme, že Jirka nám odcizil mobilní telefon. Ne, oni tady mají tablet, kámo. Tablet. Ne, já se nechci disconnect. A nějak málo? Hej, tak to chci vidět, jak ten řidič tady bude během 5 minut, tak jak je to ukázaný, když je ode mě asi tak 2 km. Já už jsem u vás, jo. Já tam nejsem. Čekám před pracákem prostě. Obdržel si to, ale já nemám ani mobil, kámo, tak jakože... Mobil máš na F1. Jo. Nemám. M-ko zmáčkni. Ježíš, ono mě to celý vykoplo. Že stojím před pracákem za chvíli. Já jsem se zapomněl zmínit, že vlastně půjdeš ještě ten Dauntless, co? To je právě nejvýhoda, no, to 5M, že ty servery se docela často restartují. No. Jo. Potka.com. A jste tady? Ne, já Jo. jsem upravoval Okay. grafiku. Hele, je ode mě pár minut, tak já to jenom na chvíli si odskou. Jo. Hnedka tady budu. Pohodě. Počkej, abych si vlastně mohl zapnout zatím tvůj stream. A streamerí, no pane streamer. No, streamujem. Zatím všechno v pořádku, tak nějak mezi možností. Bude tady další update. Capci. Čekám na ty obrazovce. Kdybyste nevěděli pravidla DISCORD.GGG. Já jdu číst pohádky snad, ty vole. Když se tam dostanu. Tak co pak tady máme na tom tabletu. Řeknem si. Takže hodina pravdy nebude. Mrtvolný vzkříšení ne. Ahoj děvčátka a kluci, to je zajímavé. Máme tu zase mnoho dopisů od Bobíka a animáka. Hej, ty vždycky začneš říkat nějaký takový random věci, že já jsem úplně zmatený. Tak ho omluví. Bišpulín a Fifinka, máš rád přece Fifinku, ne? Samozřejmě. A Pinďa. Hej, vole, Jirko, víš třeba, kdo to je? Jo. Ty vole, tak vidíš, není tak vole, úplně... No, jak se... Dezorientován, dezinformován, tak jo. Není tak. A Mazer to neví. Mazer to... Já jsem tím žil, krteček a já nevím co, všechno možný, ty vole. No krteček, tak to už já... To už neznáš. Ten uměl všechno, hlavně když měl kalhotky, tak co? On gačky vlastně. Každý dopis rádi, na každý dopis rádi odpověděli jsme, ale tolik času neměli jsme. To byl Mišpulínův nápad, nechat se vyšprudit k vynálezům. Fifinka by ráda něco sladkého a nějakého kluka.
Ne, já s tím dneska rezignuju, mně to nejde dneska. Tyhle, tak jak dlouho, jako dělej. Tak pojď. Už se mi načítají prachy. Tam za chvíli měl být. Jo. Teďka vypadám jak Elton John za mladá. Před pracákem. Tak, kde jste, hoši? Ty kráso. Hele, tohle bude PewDiePie, nebo kdo by to mohl být? Ty vole, Elton John to nebude. Počkejte, na koho si ještě vzpomenu. Madonna určitě, ze Šálou vůbec ne. Kde jste teď? To pracák, ty. Jo, se mi dočítaj textury. Ty tu nejseš. To je za holohlavce, to seš ty, jo? Jo, jenom jak jsem upravil postavu. Když dáš tečko a tam napíšeš lomeno, ne? Open inventory. No. Open inventory. A nic se neděje. Tady můžu hrát Snakea. Novou hru. Nebo to, co se ovládá. Mám jeden bod. Ke kadeřnictví můžu jít a budu kámo úplně v pohodě. Jo. Tam půjdeme, ale až tady bude pan Martin. Čiže co budeme teď dělat? Teďka čekám, ale asi půjdu vydělat nějaký prachy nebo něco a pak jdeme na policejní stanici, to je v našem plánu. A ty prachy můžu vydělat jak? Ty je dostáváš za nic teďka, anebo za joby. Něco jako... Jak se můžu vezednout, já dostávám, ale nevím, jakože... Prostě pojedeš, budeš dělat taxikáře, odvezeš člověka, zaplatíš, musíš se ho zeptat kam. Tak, tyhle, jak se to... Jo. Tak, koukej, tady vlezeš dovnitř. Tak krásně otevřeme plešovny. Vybereš si zaměstnání. Třeba rybář, kamionista, to nevím, co je to třetí, dřevorubec, horník, řezník, já budu švadlena, vole. Prozatím. Já budu kao dřevorubec. Jo, kde tady budeš kácet dřevo. Tak. Horník budu, kámo. A měli by se ti ukázat... Právě jste byl zaměstnán a kam, jakože... Výplata ti chodí na účet. Teď mám jít kam. Teďka... To je strašně daleko, kámo. Počkat, tohle jsem... Horník kopáč. Obdržel jste výplatu. Bankovní účet, obdržel jste výplatu. A jakože kde mám tu výplatu? To musíš nejdřív splnit, že jo? Properties, to máš takový ten dolar. A třeba, když máš na F1, tak mi to napíše, nemáš telefon, zakup si ho ve Facebook shopu. Facebook si dám tak, že napíšu lomeno FB. Jo. A mě to nic neudělá prostě. Takže počkej, tečko. Musíš dát je na tablet. Jo, takže na tablet, okay. A tam si dáš zkratky a příkazy. Aha. A pojedeš dolů a tam máš FB Facebook. Jo, jo, to mají dobře vyřešený FB. Černý market. Jo, to je v pohodě, takže... Tečko. Lomeno FB. Pytel hrachu. To mám napsat Facebook. Jo, počkej, oni to budou mít jakože přes Face. Jo. Zastavit nahrávání, já nechci nahrávat. A jak si to můžu koupit? Nevím, asi tam najdeš nějakou jejich stránku, že jo? Malej ocásek, kam, ale prostě já na mobilu. Jistě, no. Já musím vážení odskočit na chvilku.
Jsem tady, co se děje? Já nevím, jak jsem jakože ten mobil, jak když máš Evirnet, tak mám, nemáš telefon, zakup si ho ve Facebook shopu a ten Facebook shop je kde třeba. Ale Jirko, mobil nepotřebuješ. Já potřebuji, protože já tam dostávám peníze. Ale houby. Peníze dostáváš normálně, jakoby normálně. To nemá s tím co společný. Ne, jsou na mobilu. Já to vím. Ale, co, musím tě. Ale jsou zkratky. Počkej, já se připojím. Tak jste službu, kámo. Backspace, ty vole. Taxíka, ten nejbližší je kde? Tady co? Macer, a co dělá třeba Macer? Teďka jsem byl odemknout. Prodej železo. Macer se prodává železo. Hej, proč nevidím kámo mapu? Takže, pánové. Já jsem si dal práci horník. No, to se k tobě přesně hodí. My, pánové, my cílíme výš, my budeme policie. Nemám pravdu, Macer? Kde je Macer, sakra? Jo, máš pravdu. Jirko? Jo, policajti nebo něco takového. Zákon a všechno. Já tady... Pauza, break. Já tady hledám nahoru dolů. Klávesou zkratku do prčic. Jo. Co budete, pánové, dnes obědvat? Já mám asi po půl roce nezdravé jídlo. Objednal jsem si pizzando. Klávesově. Já nebudu moc psát příkazy, ale to mi nevadí. Zatím to dořeším do příště. Jasně, hele, já si můžu popovídat třeba ze zdí, vole, tam mě úplně stejně odpoví. Zopakuj tu otázku. No to je jedno, to je jedno. Co je? Čekej. Jedu tady kámo prodat železo. Prodat železo. Do prdele. Ne Minecraft. Já už můžu. Tudy ne, kde pak seš, jako? Už mi nejde chodit zase. Jo, tu jdu přesně rovně. Ježíš, inventory. Počkejte na mě před tím pracákem, ale já nic tady nedělejte. já jsem švadlena, kámo. Švadlena na tyhle počítat. Dobře, tak já si dám švadlenu, tak. Jsem to přišel, kámo. Musíme dělat všichni stejnou práci, ať jsme pořád spolu, no, že jo, ať jeden je... Takže si dej švadlenu, volej. Kámo, tak já už jsem... Co je daleko? Jedno, dej výpop. O to jde, právě to bude největší sranda, když budeme dělat ten job spolu. Tak já se musím jít pěšky. Jak si ukradní auto. Tak já ukradnu zrovna auto, kde bude cápek, já mám takový štěstí. To máš jedno, tak cápek, vole, cápek necápek. No a pak semka přijde a mě kiknou. Za to tě nekiknou. Jo? Kiknou tě za to, že nebudeš komunikovat, anebo někoho prostě zabiješ bez důvodu. To tě kiknou. Tak když někomu ukradneš auto, tak snad to můžeš taky udělat v reálu. A ty alimenty, Dominika, já nechci, jako, já nájmy zaplacený. Já ti to pošlu, jsme se o tom bavili. Já mi do 15 zaplacený. Když to pošlu asi, když je nemám, tak jak to můžu poslat? Lidem říkám, ne? No, v pohodě. No, v pohodě, ne? Jsem tady, no. Už je tady. To je výpověď. Tak musíte počkat na mě, protože já nevím proč, ale nemůžu se napojit. Jsem chodil po chodníku jak nějaký kámo. No, že bys... Takže švadlena. No, už to downloaduje. Prvé jsi byl zaměstnán. Takže jsem co? Vlna, kámo, teď to je tak 1000 metrů. Jej se tady moji ruku, jo, Mejzre.
Počkej, čím jsem to dal? Sakra. Tyhle to zas stahuje 1000 kokotin. Vidíš to? Jo, vidím to. Ale nejdřív bych šel do kadeřnictví, protože vypadám jako ocas z okurky sltaženýho parku, že? Já také, kámo. Jdu nahned. Ty vole, Ale ty počkej na... to je jedno jak vypadáte. Počkej, Já jdu řídit. Hej, mistře, ruce nahoru. nastup do auta, Čím to je bezpečný. Já nevím. Dejte ruce dolů, nebo budete zastřelen, to se mi taky stalo jako. Jo, Enke, máš voice chat, kámo. Hele, slyšíš mě? A ty mě slyšíš nebo ne? Hej, kámo. Musíš ho mít aktivovaný. Já můžu jet autem, a trčí mi ruky z okna. Jirko, poslouchej. Stav si ten voice chat, jinak při první příležitosti, když ti to nepůjde, tak jí dají prostě barn, že jo, hnedka. Musíš to vyzkoušet, že ti to fakt funguje. Teď slyšíš? Slyšíš mě teď? Hej, Mejzre. Ne, neslyším. Haló. Musí ti to zmodrat. Tak co teď? No. Neslyšíš? Aha, no já mám uzavřený chat. Tak počkej. Teď neslyšíš? Hej. Ne. Tak no, já nevím čím to, počkej. Dáš setting, Enkem, na Enku to je. dáš setting, dáš si audio, nastavíš si push talk. Setting, no, audio, a co Nebo je dál? to games, teďka, počkat. Ne audio, voice chat, ne audio, ale No, voice chat. chat prostě tady. Jo, voice voice chat, chat. tam to aktivuješ. No a tam to všechno musíš povolit, že jo? No. A potom dej push to talk, že jo? To je kde kam, push to talk, počkej. Push to talk, P jako Macer. Já vím, ale já nevím, kde to můžu nastavit. Settings. Jo, push to talk. Jo. Vy jste dobrá crew na to, aby jsme přepadli banku, to nám určitě vyjde, když vás tak poslouchám, No, vole. jasně, no. Já mám se... Počkej jo, a takže teďkom, když budu mluvit, tak on mě uslyší, nebo musím zmašnout nějaký tlačítko? Jako Enko, že nána. jo? Takže teď slyšíš Jo, nebo se ne? to dubluje. OK. Nice, tak nastup. A kašlu na něj. Nekašlem, čekáme. Já už se bojím, já už jsem tady. To rádio mě tak triggeruje, to ho musím vypnout, to je tak nahlas. Až jsem z toho nic neslyšel. No a potom ale když budete mluvit, tak si musíte zamutovat Discord, že jo? Jo, to se pak udělá. To nevadí. To vadí, protože potom na streamu to To zní je úplně retardovaně, jakože šílený, mluvíte to je dvakrát. jako kdyby ti vytejkal mozek a blil si něco. Už byste se mohli nastoupit do mýho auta, co se ukryl tady, když... Ale tak tohle vážení musíte vidět. No, škoda, že jsem to nestihl. Doufám, že to udělá znova. Vůbec se nehejbej a žer si znova ty nechty, jo. Ale jsem tady boys, kde My jste? jsme pod schodama u pracáku. Jo, to tady seš. Já jsem se žral nechty, jo. Hele, budeme mluvit do hry, já to jdu mutnout, jo. Jo, já taky. Tak. Dobrý, mutnutý. Jirko, řekni něco. Nežer nechty. Netrup ty odsaz. Hele, slyšíte mě teďka? Jo, slyším. Jo, asi jo. Jo, slyším. Takže nejbližší kadeřník, jo. To dělejte. Jiný teleporty tady a jdem do kadeřnictví, protože mejster se chce upravit. Bčko. Bčkem máte pásy, jo. A dodržuj předpisy, ty. Tyhle, teď si jel na zelenou, co děláš? Taky tady někde mají omezovač, tak dodržuj tu rychlost. Bože. Tyhle, to neměl jsem řídit helikoptéru. No.
Kare. Tímhle mimozemštěným nemůžem už nikdy jet. Chápeš to? No stejně tady nikdo není, nebo aspoň nevidět. Ne, oni nejsou vidět, ale viděj tě, víš? Je kamerový systém. Jak to, že jsi nevzal pásy? Tak co je? Parkuješ nebo? Ale banka. No a jedem. Lul. Ej, zvedni mě. Večiček, kluci, já jsem chtěl teďka vylit z auta a říkám, proč to? Pojď se na mě podívat, jaký mám tík, hele. Já byl připoutaný. Jakého pořádný číro, ať to můžeme rozjet. Jo, počkejte, jakže vy se Šulíni jmenujete, hele. Fitela Rachu, počkej, a ty jsi kdo? Hej, ty vole, v těch kraťáscích. Jo, počkej, to jsi ty v kraťáscích. Hej, ty s těma riflíčkama, jak se jmenuješ, vole? Jo, on je asi němej. Trošku bys mu měl trošku počechrat ty vlasy, nebo co tu tam má. Jo, hele, o to se postarám. Ty koko, sorry, jak Co děláš, Bušta? Tak už je trošku jako civilizovaně, ne, hele. No jasně, jako normální burani z vesnice. Hej, ty v těch riflíčkách, vole, jak se jmenuješ? Hej, vole, slyšíš mě, nebo ne? Ty vole, vy jste buzíci, vole. Kluci, nějak to asi spadlo, vole.
full? Aha. Ty vole, my si dneska nic nezahrajeme jako. Jdem na to, koukni se na to, jestli to fixli, jo. Jo. Sakra, sorry, kámo. Já to schválně zkusím. Zkusíme jít Já potřebuji normálně. nastavit tady jednu věc ještě na disku. Normálně online. No tak normálně, vole, že si zapneš GTAčko Normálně a koukneš, jdu ho jestli jde zapnout, different no, list, jo. normálně ho jdu zapnout. I když vlastně ty tam nemusíš někoho mít, že jo. No, právě. Ale můžeš se podívat i přes webovky, že jo, přes normální social. Jo, tak já se na to uknu. Ne, tak to ti nepomůže. A mám u sebe dcerku, Macku. Je to fixnutý, nebo to fixnutý není? Nevíš. Já to zkusím sepnout a uvidím. Já to Ano, zkusím radši. oni nehrajou online, tak já to jdu vyzkoušet teda. Ty vole. A vyzkouším to aspoň, možná to bude fungovat. Zkusit. Můžeme to zkusit, za to nic nedám, Roleplay. že jo? Rival roleplay. Počkej, o co? Měníte server nebo co, kluci? S něho je Optimus Prime, Jo, vole. já jsem tady nebyl, já jsem šel zapnout konvici, My tě neslyšíme, ty laguješ, že zníš jako Transformer. No, tak nevím, jak. Aj bože. Tudum, tudum. To je doba, to je doba. Ježíš, co s tím je? S někým hraje, nebo? Ne, já si dělám na nějaký stream. A jo. Co je s tím? Kázat pásy. Hele, už to jede. A co jede? GTAčko už jede. Normál. Macer už jede Jo, já ho GTAčko. pouštím, ale se to tady loaduje. Nice. Takže by konečně. Tak jdeme na to, boys, konečně, kde je ten čtvrtý? No to nevím, kam se odpojil. Akcept, já si tě tady, Jirko, zase přidám. Jo, friendly fungujou, vážení. Zábava začíná. Spuchlý kokos. A ne jak tam, kámo, že ukradneš, kámo, auto a prostě kiknou za to, že nemluvíš. Však jo, že však to tak má být, No, ve vole. skutečném životě, pokud nepromluvíš, tak tě můžou zastřelit v Americe, vole. Ne, asi. V České tak to republice... bych napsat na papírek. Prosím vás, vystupte si, předložte doklady. Jste vytáhl tu zbraň, můžete vystřelit. Prej, tak to je používat vysílačku jako opravu na auto. Takže já tím pádem tady to budu moc... Jo. A jdeme k naší oblíbenou klasiku. Oh yeah, baby. Už tady je ten cápek. Hm. A ty to zase nepůjde, nejvíc to nepůjde. Že... Jde to. A už tě vidím, že jsi online, Jirko. A já Ne, ještě ale ne, nepůjde jako. to... No, protože ty ho nemáš přidaný, jo. Ty ještě jsi to nezapl. Já jsem to zapínal, když se podíval do streamu. Ne, buď zase moc chytrý, jo. Nebuď moc pomalej, jo. Nebo to nestihneme. Napiš tomu cápkovi, tomu čtvrtým. Hej, já nechci říkat cápek, vole, už to neopakuj. To máš. Škoda, že nešel s náma ten cápek, no ještě. Počkej, já se podívám, jestli on je... Mohl Jo? Mohl být s náma ten cápek.
Já mu napíšu. Mojí sama. A on to ještě nemá No, stažený, určitě bez ne. kdy tak hoši 50. Cápci a co? To je jedno, někdo ze streamu určitě půjde, hele. Kámo bych chtěl vyhrát těch 7500 RP. To je skoro jeden level u mě. A k čemu zudí RP? Nevím. Ej, ale to funguje. Když si dám to VPNko, tak to funguje. Tak mě vidíte ve friendech. To bylo kvůli tomu. No však, ty vole, ne. No a tak vy jste to říkali, že kvůli tomu, že mě Tak nevidíte. protože jsme nevěděli, No. co to je. Co můžu? Mejzer tu teď není, že jo? Jak jsem měl těch $105 zbytek, tak já je mám v bance, nebo jakože kvůli tomu, že jak jsem byl v tom kasínu, tak on už mi to ty peníze mi to předělá do banky. Takže to real, jak nedostat. To je úplně jedno. To vůbec nejde. Já teďka budeme plnit tu Prison Break, že? Prison Break. No, jestli Jo, jestli i na někoho online, najdem, Mejzer už je online. Já mám ve friendech. tak však vidím. Tak. Ale já mám ve friendech. Koho? Tebe. Ty mě máš a Jirka mě nemá? Já tebe mám. No, víš jo? No. A ty jsi říkal, že já tebe nemám ve No friendech, neměl ale jsem ty tě, máš teďka toho. jsem to akceptnul, jako tak čemu se divíš? Ano, já jsem byl, že se to teprve Hej, někdo zaspal brambory, ty vole, nesedíš ještě na něčem jiným. Ach jo. Nejde to o něčem jiným, jako. Tak, já si dám typovačku. Prison Break zase nic. Prison Break. Hele, někoho najdem ze streamu na Prison Break. Změnit stream na... dáme už dneska ten Prison Break. Flash Break, jako. A někdo se napojí. Hledáme last na GTA 5. Hejste. Ne, dej tam, hele, fakt věřně, dej tam normálně, změň to na, pojďte s náma vydělávat peníze. Nebudu to měnit, prosím tě. Nemám s kým hrát. Prosím. Mejstre, No. aby se ti otevřel podák, musíš smažnout F-ku. Ne, aby se ti otevřela hlava, musíš tam dát kvéčko, stačí, dobrý. Trochu nedává rozum. To nevadí. Co v České republice dává poslední dobou rozum? Tolik věcí, třeba, že můžeš hrát kasino v GTAčku v Česku. No. A teďka si navedl děti a přímo do streamu s tím vysušurulcem, když abych to nějak zapatlal dohromady. Tak předem musíš říct, že tady to neskoušejte doma. Vážení, mladí, prostě neberte rodičům ani kreditní karty, ani peněženky. Jednou v případě, když chcete Mejsrovi poslat donate, pak to můžete vzít. To už je zase jiná, ale měli by o tom vědět rodiče. Férově. Neměli? Měli by o tom. A to jako, proč říkáš takový moudra teďka? Protože aby tu peněženku neukradli, jak tu. Tak normálně dítě peněženku neukradne, ne? Tam takový, teďko dostane Mejzer donate, ne? 50 000. Celá výplata. Ty vole, to bych šel sedět, neblbni. Si to představím. No, nazdar, Bedvíku. Máme tady moda konečně. A co, brábe si $50 000 nebo 50 000 korun? Hele, já bych to bral... Počkej, to je dobrý. No.
Teď zjistíme, jestli Mazer je blondýna, nebo ne, vole. Blondýna. Co bys bral, Mazer? $50,000 nebo 50,000 Spíš korun? asi ty cache americký. A nebo počkej, a nebo 50,000 eur. Ne, to je o trošku míň, no, tak jako budu skromnější, tak spíš asi ty dolary, ne? Protože to se nemusí převádět, přišlo by to a pak by se to, když to máš v ty měně. Tam stejně jak... Nevíš, to máš mnohem víc. No jasně, eura jsou víc, že jo. Ale tak jako nepohrdne žádnou kačkou. Já už loaduju. Tak 50,000 je docela velký rozdíl oproti 50,000 eur nebo dolarů. To máš jakože docela hodně, no, milion. Kolik je kurz teďka, to je nějakých kolik, 28? Já bych řekl 25. No a to máš milion. Máš milion. 20, ty vole, to pěkně droplo. Já bych řekl základ je asi 25, to bývá tak standard. Takže dejme tomu 1000 babek. Teda 1000 euro, no měl bych 25,000, to je pěkný donate. On by si za všechno nakoupil šarkarty do GTAčko. Aby si konečně koupil to vysněný auto. To je loading. Co to tam pípá? Tam někdo couvá u vás náklaďákem. No, já slyším, že to je od tebe, ne? To je u mě. To je u Jirky. Ty jsi někde, vole, ty bydlíš někde u dispečingu náklaďáků, nebo co? Ne, on sedí v náklaďáku a teďka právě zajíždějí vyložit náklad. Tak víš co, tady je moře kousek ode mě, kapa. Počkej, to moře říkáš jako nějaká louže před barákem? Tak v tom případě by byla mnohem větší, no. Jak dlouho to ještě bude trvat? Jo, taky mě to trvá díl, hele. Normálně jsem tam hnedka. A to je jedno, to už je dobrý, že se vidíme aspoň ve friendech. No. To už si počkáme. Kritická smrt, pozor, přicouvání. Vážení, pokud chcete vidět z první řady, zaplaťte si 5 Nebo je to euro, taky, vole, mikrovlnka, že už máš hotový jídlo, vole. To jsem měl takovou jednu uřvanou. Ta pípala každou chvíli. Asi bych tu tady nějaký ver. Vinyl. Tak co? Jestli je někdo na streamu, prosím, pojďte s náma Prison Break. Hlavně by musel mít GTAčko přes PC. Ano, jo, no, to je Mazerová oblíbená hláška. Ale musíte mít GTA přes PC. No propadne PS. Proč není MC? Ne ty, protože všechno nestíhám, jsem jenom obyčejný člověk. Nech toho, vole. Přestaň. To nedělám já. Joining to GTA, MC. konečně. MC jako Minecraft. Joining a pak jenom loading. Jo, Alzáku, už to tam vypni a zapoj to správný, chápeš? Ty honem, pojď. A budou nějaký slevy, proto nás tam nechtějí pustit, jo. Jsem říkal, no. Už to máš, ne. nebo? Alert. Jde ti to, nebo ne? Máš alert, Já jsem alert, no. Nebo... No, mě to furt pojí taky, no. Že jo, ještě tam nejsem. Ty jsi tam, Jirko, už? Ne. No jo, no. To musí už opravit, to už museli opravit ty. Tak to opravili, teďka už je to jenom o to se napojit, prostě. Jo, než se to srovná zase. Ty vole, si vemte, kolik Rockstar a Take-Two vydělali, vole, jenom na tom, ani ne milionu, ale miliard, jenom na tomhle vole. Loadingu, kolik museli vydělat peněz, ty vole. To muselo být peněz. Fakt jako. A oni prostě přidávají auta a nefixnou základní věci typu prostě tady těchto problémů. Jo, třeba zbytečně na serveru, aby se ti to nelagovalo, tak poupravit vlastně ty kódy plus to, že jo. To je úplná... Tak mi se nelaguje nic, ne, jakože by se to, serveru, hele, tak už to mám v pohodě. Už se tam asi dostanu, asi. Tam jde o to, prostě já bych to, jak bych to mohl říct, sprcnul dohromady, když je to plus 18. Tak, určitě by to šlo. Zmenšit tu latenci, že na ty servery. Nebo posílit je aspoň.
Já jsem mám růžový. To, že třeba loaduje 10 minut na server, kde nikdo není. Ano, přesně. Ježi, už se zase stává. Normálně by si řekl, že to synchronizuje prostě ty hráče, který kam se pojíš, ale ono to nebude toto, no. Je. Tak je. Ty už jsi připojený jo, teda? já už jsem tady. Ty vole, já ne. Počkej, tady mám. Jaké divné. Tudné, to je... MP3. Jo, hraje pěkně. Mě zase zvou. Ale aspoň, že fixli ty bugy toho načítání, jako to mě fakt štvalo. To já to asi vypnu a zapnu znovu, ty vole, hoši. Já taky, no, pořád nějaký divný. No. Nevím na to. Tak to fixněte, no. Nějaké divné, že tu máme jít dřív než já. Dívejte, se to zapnu o 2 minuty později, než vy oba dohromady, jako. To je za ptákovin. Víš, že to je prostě náhodilý, to nezáleží No, vůbec na jasný. ničem takovým. Vyhazování. To je podle toho, kdo má víc peněz, víš to, tak se oddělne. Teď já mám jenom... Tak já jsem měl 300 000 $. Pokud nepočítám to, že to ne. Populační A vegetace. tam jenom miliony. Mě to odhlásilo. Okay. Fokus, vertikální TS, MIC, ne, tohle všecko v pohodě už asi. Tak já se asi projedu po městě nebo něco, no. Beast? Hey Beast. Sundat? Už jsi online, už to ukazuje odměny. Beast, kde je nějaký Beast? Tohle za šulinský baráček. Prin Kabut. Já potřebuji někde vydělat ty cache, jako. Musíme ten haze prostě dodělat. Nejbližší obchod, já se půjdu ještě víc. Abych mohl. Ještě v pyžamu, ne? Čemu se tlemíš? Ty jsi fakt ještě v pyžamu. Já mám copánky. Pyžamu. Co ti jebe, to je taky slovo. Pyžámos. To je jako pyžmo, když řekneš. Ty jsi ještě v pyžmu? Cože? OK, tak. Počkej, já vlastně teoreticky někdo mi závidí Káru do háje. Ti odpadl, ne? Střílej do ní. Si ji máš zamknout. No, když v ní sedíš, tak to asi nezamkneš. To moc. On sám sobě ukradl auto. Ne, neukrad. Kde to je tady? Loading online. Když nejseš náhodou slepej, ty vole. Děvka blondota. Tak, prosím, Rockstar. No a jak se zamykají auta, kámo? MCAM. MCAM? A tam se to musíš ale- najít. Potom Vehicles a potom zmačneš F. Já bych teď chtěl vidět, jestli to fakt zmáčkl. Na stream se můžeš mrknout. Jo, počkej, to je pravda. Nějak mlčí, takže to asi zmáčkl. Asi... Ale to štěrko. Vy jste pitomci, aha, jo, takhle. On to fakt zmáčkl. Je z něho jedno, kámo.
Bez tak se dělá na klávesnici a prej, kde je to F-ko sakra. Ale keci. Ne, je to M-ko, vehicles a tam upravíš, kdo Kdo jakoby do může, toho má. pasažéři Máš a F-ko. tak, jo. Máš to, jo? Jo, počkej, kamaráde, já bych ti ještě poradil jednu věc, jo. Nelez do... Ty máš zase scénu, vole. Fakt? Ty vole. Ty koko, mě z něho jebne. Ať ta scéna Na tam Twitchi máš nemá prostě bejt, scénu. to prčic. No, Tak, ty tak. vole, já... Jestli chcak, tak, jo. Prokletý prison. No to je Prokletý prison. Co? Jsem se vás ptal, jako, jestli to mám napsané dobře. Díky nám vždycky odhalíš, vole, že nestejný. No vidíš. Ty vole, co jsi to dal na sebe? Jsi dobrá kočka teďka. To dala moje dcera. Musím počkat, až se to odlagne. To se nevybíral, Mazer. Jo, no, já jsem si říkal. Hele, že by snad už jsem se připojil, vole. Už to vypadá nadějně. Už vidím mráčky. To je průstřel. Ano, já vidím. GTA Online. Tak co je s tím? Já si chci nakoupit hadry. Já si měl nakoupit něco k snědku, Mazer, jinak tam umře na hlad. Jo? Já si mohl koupit to šampáňo za 150 000 nebo kolik to, nebo 1 500 Ještě takový detail, Mazer. Ty jsi teďka ve Windowsu? Já už jo, jsem byl taky jsem chvilku, no. Abych to... Vlastně máš postavu úplně stuhlou. Tak víš co, vylezla teprve, tak musím být stuhlou. Hele, vidíš, přepneš scénu a hned tam máš 4 viewery, vole. A tak když nikdo nenapíše, že naučím. se tohle prostě, já jsem to zapínal, ono se to neseplo, že jo. Mě na tom nejvíc prdí, ta zpětná vazba je o ničem. Jo. Kup si skafandr, no, a to se ti bude hodit, vole, ať nevidíme ten tvůj ksicht. No ještě k tobě, k tomu zakejvala hlavu, takže. tak já to můžu zkusit zevnout, tady u mě je asi tak 10 lidí. No, to zase dopadne. 10 lidí není moc, ale. 8, přesně. Čekej. Charlie Chaplin. Tak kdyby někdo z chatu jakože šel, tak... Já jdu za Jirkou. Napoj se na Jirku teďka, vole, Mazer, Jasně. k němu do session. A můžeme to odpálit, chlapci. Konečně. Outfit team. Jo. Ať už kam, já už to bych to chtěl dohrát. Jo, že? Vidíš, takhle vypadá dobře. Lovely invite tenis. Tenis nehraju a penis už vůbec ne. Arena VAR? Taky ní. Ne, napoj se na toho, na Jirku. Tady čo? Co se to dáme za hnusný oblečení? To kecáš ty vole, teď vypadá dobře, počkej, až ho vidíš zepředu, budeš jí slintat a budeš jí chtít něco udělat. No, zabít je. Víte to Už se to 2 hráči připojili, jednou budu se kiknout. Hele, ty kikneš vždycky toho správnýho, víš, který by šel. Ano. Malej moment. To vypadá jako chlap s dlouhými vlasama, no. Lukáš, počkej, jak se na to koukneš? Musíš dát view join players info. Jo, už to vidím. Lukáš. To vypadá prostě jako kdybych chtěl dělat to chlapa. Ty vole, co to? Pane bože, jo. Zrůda. Jak si to snažíš ještě zamaskovat těma brejlema? Ty se koukni na Jirku, ten má racafráček. Vypadá jak tučňák, vole, v tom obleku, vole. Ještě na pěšinku ty blond vlásky, vole. Já koukněte na mě, já jsem pravý rocker, vole. Takže teď jenom tam na tebou proletí ten pták a jenom toho hovnu na hlavě. Mě bys tam nenašel. Ty vole, ty s tou svou palačinkou blondětou na hlavě, vole. Jo, připojil se někdo se napojil. Nějaký 200. Picasso. Jedem, Pablo Escobar, vole, tak to je dobrý. Jdeme na to, hej, normálně chápeš to? Mazer, že jdeme hrát Prison jo, Break. že mi volali policajti a jdu ve středu k výslechu, tak jde Prison Break, jo?
Abyste vážení věděli a nebyli jste v omylu, tak já jsem poškrábal, mám si vzít, prej jsem poškrábal dveře, Auto. ale nepoškrábal jsem nic. A mám si vzít nástroj, čím jsem to poškrábal. A já jsem stál od toho metra jen tak jakože ze srandy, prostě kanadský žertíček, že jo. A tak to mám jít ukázat a vzít si nástroj, čím jsem to poškrábal a byl to můj prst. Jako vážně? Jako vážně, fakt bez prdele, takhle na mě naházeli tady špínu. Jako. Ty vole. A je na tom vozidle něco, Ne. nebo ne? Jestli ho poškrábali, když já jsem tam neviděl a byl jsem od toho už, ne ten metr, ale už x metrů, což nevím. Prostě tak to je, no. Jsem viděl, kámo, to policie v akce, ne, jak ten jaký sebe poškrabl auto. Já si nemůžu ani říct, jak vyšel. No. Takže vážení, doporučuji vám, abyste říkali pravdu, jo? A za tu pravdu zaplatíte taky. Hej, kámo, teď už ten bus bude ale řídit fakt já, kámo. Počkej, ale Jakože, teď nejedem pro bus, Ne. ne? Jo, jedem. Jo, zase, my jsme to ještě neudělali. no, protože mě tak třikrát sundali. Mejzrovi tam někdo, To zase to zkouším. teďkom Mejster- to auto. Mister už se vysral, vole, hned to první semafor. To byl strom. Aha, Jirka taky tam zpomalil, koukám. Tak já jsem musel udělat drift, že jo. Myslím si, že to může, že když je do plnou rychlostí docela zpomalení, no. Já jsem musel udělat drift, aby jsem nemusel to... Já, jak jsem narazil do semaforu. To mě zpomalilo. Tady prděj zase auta, jako. To je hodně velký náskok. Lol. Já už tě dojíždím, co kecáš. No měl jsem náskok, já jsem stál na místě, víš. Takže prostě Když za ty to, že hovno, jsem kámo, nic jak jsem tady neudělal, posral. musím mít k Já, výpovědi. tady se nám někdo přetočil. To je dement, proč do mě šprýchl? Yes. Plnou rychlostí! Už jsem na dálnici a už mě Tady tě nejdu. naženu. Ne. Jo, já jdu do protisměru. NASA Turbo? No a tady už nemá šanci, jo. A nevím, Tak jak ta já Dinka tady je. budu říkat takovou kolonu. Je ta Dinka rychlá, nebo ne? Jo, je docela, Jo. ale on s ním jezdí jak kdyby hrál ping-pong nebo něco. Mám zkusit, ale už tě předjíždím. Ty vole, takovej šnek, vole. Tak co si o tom myslíš, co si kluci o tom myslíte? Když nic neuděláš, tak vlastně oni tvrdí, že jsi to udělal a přitom si nic neudělal. Tomu si říká život. No. To je kámo debílek, on to mě narazil. Tak jdeme na to, boys. Tak kdyby jsem měl stejný level, tak bych si na to mohl dát jako rychlost. Je mrtvej, tak ukradněte ten autobus. Tak já okolo nevezmu. No. Ní ten autobus a jeď. Sejmu zem helikoptéru. Ty kokot, jak jsem ho sejmu. Je tady další kámo, další. A já jsem si kupoval nejlepší armor, co to je kámo. Pojď vole, jedem. Musíme ztratit policajte. No to víme. Nahoře musíme jít kámo. Jo. To je neprůstřelný, tak co to je kámo? Tohle není to neprůstřelný. Ti budu dávat boost, vole. Ty kokot. Mejster ten ještě na dálnici, vole. Kryju. No a tady věď už do těch hor, vole. Jo, neví o mě. Zkuste se nějak od nich držet dál. Já ti táhnu zase, vole. Dobrý. To je mnohem výkonnější do toho kopce, než to tvé auto, kámo. Ne, A tak ty je- já jsem je tady zadržoval. Jo, tak to už nás nemají šanci najít. Jo.
to je to nový auto, že jo, tak proto se rychlejší. A není ještě nový. po nás ne... Aha, no ještě, wait for... Říkám, ještě oni je musí ustratit. No, že kdo myslíš, vole? Tak Mazer, kámo, tak to No. nedáme, že jo. Mazer musí se schovat před policajtama. Uj, nesmíš umřít, nesmíš je zabít. Po tobě jdou helikoptéry, všechno, kámo. Jo, nesmíš umřít, no. To bude docela vtipný. Už po tobě nejdou? Jak skoro to už. A jo, ještě máte. Že uhni, kámo. Tak to... kámo, škoda, kdyby se mě nenarazil. Nice. Jo, ty tady máš ale cestovat. Dobrý, máme to. Počkej, nemáme to ještě Mazer má. Yes. Dobrý, mám. Nice, Oši postupuje. Pokud tady Jirka by se nepřevrátil. Kdyby to vybouchlo. S tím, že ani řídit nedá, to úplně zatáčí. No já vím, to nezatáčí skoro. Tam už ani nemusíš jezdit. Ne, kde je webka, webku nepoužívám. On to si bude rád muset teď u odpálit, streamu, on si rád u streamu přihoňu. Jo, foukám si, onduluju a takový všelijaký věci, ano. Jak jsem srazil toho cápka, jo. Easy, takže bych neměl. Nejhorší, postoupili jsme dopředu, mám další čas Prison Breaku. A pozor, to je to cápko, kámo. Mhm. Tak ho přizvoj do friendu, ne? Já bych měl mít platinu, když se řídil toho. No, ano. Za nic, kámo. Jak za nic já jsem sundal helikoptéru, vole. Já mám Tak to bych silver, taky za co mohl mám si mu- silver? Se za to, že jste dali, aby si to splnili. Ach jo. To je takogoj, jo. Tebou mě baví svět. A s gumou ještě víc hned. Hm. Když gumuju papír, to je svět. Teďkom bych se to mohl načíst. To jo no, to je další věc, No. no, jestli se nám to načte. A black screen zase. To se musí načíst, to bude trvat zase ty 2 minuty. Jo, hlavně mě můžeš zase osačit, že já jsem nesebral autobus včera. To já už jsem ho radši vzal, že? Než aby ti radši zabili. Tak ty jsi byl ještě někde úplně na začátku. Jo, víš? tak když Hej, ty bys si měl koupit jedno rychlejší auto, proč jsi nevzal to Porsche, co máš? Tak to je bych ho rychlý. rozbil. On si nakoupil 6 aut, nebo je nakradl? Já je Jsou k nenakradl. něčemu. Protože má všechny rozbitý. Jo, já nejsem, proč, rasisto, proč nemáš bílou obrazovku? Protože mám bílou paní z hradu. Rasista na ruby. Černá je dobrá. Teďka černobílá musíme je jet ještě domů. lepší. Takže počkat, já bych si měl vzít auto, nebo co to tady je? Tečko nějaký. To, ten se ožrát. Tady nějaký bar, hele. Jo? Ne, jaký ožrat, musíme s tím týpkem pokračovat, Hej. vole. Ten byl docela zručnej, hele. Já mám postavil sladěnou do černé, no vidíš to. To je nějaká kára. To je moje? To však to je toho týpka. Ne, to je moje? Hele, ty ne. To je Já toho říkám, zkusím co nejrychleji to je zjet moje, to. vole. Ty máš tady toho Hamara, to je tvoje, vole. Ale máš neprůstřelný gumy? Je to, on si, Mazer si tam vybral auto, ne? A pak zjistil, že před ním na ulici jede mnohem lepší. Tak si ho vzal. No, přesně. Ale už zase bíhá po silnici jak rady auto. Já je nekradu. Stůj! To je dobrý Stůj. auto, počkej, já ti ho zastavím. To si vem, vole. Pojď, máš ho tady odstavený. Nekrám. Počkej, rychle, vole. Běžím. Vaří vejce, jo. Hej, ten je důrazný. Dobrý, máš ho.
A kamže to máme jet? Nice. To je dobrý ten Meďour, co máš. To není, jo, je to vlastně neděl. Kam to máme jet? Tady nic. No on Já jdu dom, aby se to měl co nejrychleji, protože on ještě nenapsal. A tu 1 míli to už dojedu. Jo, my máme jet sem, hoši. Počkej, já mu napíšu. Jo, on už mi to poslal, tak já mu to přijmu. Jako Lester. Počkej, já píšu tomu týpkovi, ať se neodpoví. Ten Mazer na mě dal bounty, nebo ne, já nekradu. na Mazera někdo dal bounty, tak. Je to dneska akční, teoreticky, kdybyste chtěli Dobrý, ale on 4, píše, vole, že jsem už. tu taky. Vagi, pokud máš PC verzi... Jo, vidím, hej Mazer, hej promiň, nezlob se, ale já tě musím zabít, abych dostal bounty, vole. Tak... Nebo ne, kažu na to. Ne, nezabijej mě, tak klidně bude... Nebudu. Jak se jmenoval ten cápek? Máš? No super. On půjde další, Počkejte, nebo? kluci, buďte sticha. Tady, Vagi může jít s náma, budeme mít 4 a budou... Houby, Jo, tak to je fajn. nice. Jinak v chatu, jak na tom, na všech streamu, kde streamuju do prčic, tak tam si najeď a najdi si Discord host a pak si pak napiš sem ještě a já tě pak přesunu. Tak, Hejte, já jsem konečně poslal invite, tak teda. to přijmete. Tak počkáme na něho. ne? No, že počkáme. Jo, neboj. OK, v pohodě. Já nevím, jestli tě mám ve friendech, takže... Ještě se připojí. Jo, připojí se, tak klidně pojď Ještě ty se zpátky, že jo. připojí. Ne, tak to nemusíme teď. Martine, ty se taky připojí, řekl. Nemusíme, Musíš. však počkáme na Vaggyho. No počkáme, ale on to nemusí Počkej. pustit, že jo? Počkáme. Ve dvou to nepustíme. Vy se aspoň takhle můžete objevit to v městě, když to přijmete a já to ukončím. No, já si tam dojedu, ale... Však máme čas, než se připojí. OK. Tak to ještě můžu... To jsem rád teda. Konečně někdo rozumnej, co s náma bude chodit, hrát hejsty. Jak dlouho se o to snažíme? 3 dny, 3 dny, vole. no. Jo, chvilku to potrvá, než se všechno spustí, to známe. V pohodě. Halo, tady moje auto nemám zrovna. Si ho jdu zavolat. Bruce. Mary Waiter, jo tady. Jsi si jistý rozumí, já mám ten svůj finální, ale to se nedá s tou komunitou. Hele, je to jedno, pojď za náma, pojď pařit, to nejde. Tady jde o srandu hlavně. Já teďkom budu pro další auto, dám. Budeme tady ve 4 a to je super jako. Konečně. Jak pro další auto? No, a další auto, co jsem ukradl na ulici. Hej, ty to furt dělá. No on krade. Tak- Z tebe odjebe, jo. To je free přísun peněz. A teď to je 5000, ne? No. Tak to mám za 1 misi a takhle to mám za to, že takhle mám dvojnásobek, že jo, splním misi. Však z toho dostanu za to hajstu 5000. si vezmete prostě 100%, že jo, ty s Macerem. No, No, tak a 50. tam budeš mít... Ne, co blbeneš, tam budeš mít kolik? 500 000 každý minimálně. Za Prison Break je hodně. tak aspoň dostanu těch 5000 navíc. Já mám 45 Síř do parking. Já mám cargo, že jo, že by se mohli splnit, že jo. Klidně, ale Když už tam, To je myslím tam to, že jo, to svítí žlutě a i... to ne, žlutý, ne. no. Tak jdem tam, ale oni potom budou všichni, že jo. Já tak jako, nebo jak chcete, jako mi to je jedno. Tak jdem tam, než se připojí Vaggy, vole. Jo. Srazu toho, pánové. čeho? No tak já jenom prodám auto. Šmaria, ty vole, to je dealer. Tak tím si vydělám mnohem víc než tvý peníze. Mně to je úplně jedno, jak to auto na ničem, než tam dojedu. Pojďte hejst, já potřebuji vydělat těch 400 nebo kolik tisíc. Ty ono už je u toho nějaký týpek, tak teď to bude ostrý, ale. Takže asi takhle. To snad nechcípnu. On to sebral, teď smrt, vole. Jo, to bylo v garáži. SUVčko jdu prodat. Prodám ho za A $2965. to prodáváš kde, u dealera?
Ne, u mechanika. Aha. Pojďte po tom červeným, rychle ale. Já už jsem u něho. Já potřebuji auto, tak já se tady stopnu a půjdu hned za tebou. Do svého auta mě to nejde. Kudy? Už jede. Je po něm. Berem krabice, hoši, rychle. Jo, já jsem se tady stopil auto. Máš tam ještě jednu krabici, tak rychle, než se vrátí, jo. Je, ty vole, teďka tady je lakára, hej. Nice. Já jsem se tady vzal, já jsem nechtěl jet tím Hammerem, protože on je pomalej. Jedu za tebou, jo? Cargo? No tam piješ pro tu krabici, ne za Máš mnou, mě tam na máš ještě Steamu? jednu. Hele, musíš přes Ocean Club. Já nevím, jestli tě mám na Steamu, ale to nevadí. Takže prostě... Je blízko, ne? Jo, je blízko. Vidíš tu Proti krabici? Maser a malým CZ. Tak jeď pro ní, já už Nebo mám mi jednu. napiš nick a já tě přidám. Jo, kluci. Díky za odpověď. Najít hráče. Nevím, Magi, jestli tě tam mám. Ten cábek teďkom... Jde po tobě, ne? Takže A on mě bránit zabil, tu- kámo, on mě No, zabil. protože on bude bránit tu druhou krabici, že jo? A ty jsi ho zabil taky, jo? zatím jeď a ještě... Jo, ještě Fakt? se to loguje. Jo, jo. OK, tak si mě pak Tak přidej běž znovu, ona tam pořád bude. A on tam je ještě. To je jedno, že ho zabij, vem krabici a rychle odjeď, máš tu rinku, že jo, tomu odjedeš. Stačí, když na tu krabici nejdeš s autem, hele, ona se ti vezme jakoby do kufru. To je to cargo, jo? Já už ji vezu, jo, já už ji vezu k sobě, vole, já jsem mu jednu šlo, ten musí být na... Já nevím ani kde jí mám. Mě to tady taky ukazuje. Pojď sem! Tak já vám to... Jo, trvá to, on byl rozbitý Ocean Club, že jo? Mám jí. A už to někdo... Nice, vole, a teď jeď tam, kam On ti se na to... to vykašlal asi. Teď jeď tam, kam ti to ukazuje. Máš Já tam jsem, takový já jsem si žlutý, vzal ne? nějaký dobrý auto docela. Máš tam žlutý jakoby ukázaný, ne? Jo. Nice. Nevím, kolik za to bude, vole. On tam měl i Mazer a ono už tam No není. to, když jí vezeš Teď, ale ty on Mazer hovado. může po tobě. Hej Mazer, běž po něm a ukradni mu tu krabici, to Jo, může. já vím. Ale já ho nedohoním, chápeš, s touhle... tím hamrem. Já mám mnohem rychlejší auto, že jo, já jsem se vzal Ale nějaký však Ferrari. oprav si to Porsche, co máš Mazer, však to je rychlý jak svině. A můžeš se vytunit klidně. To už Ale to hlavně, včera vytunil, vole. doporučil bych ti neprůstřelný gumy. Když to mám zamčený zatím. A jo, no. Protože nemůžu Kvůli koupit levu tuhle vlastně. ztrátu nemovitost, že jo? Tak schválně něco za to dostanu, vole. Takže Tady. třeba tak 50 000. Kam si mám? Červená krabice, co se stalo? Další červená, to je asi tvoje, Co ne? se stalo? Teď už jsem mi doručil. Nice. Kolik za to je? Co se dostalo? Tak jo, někomu za Eh, něco děkuju, nevím. ale zatím nevím za co. Nic jsem nedostal, vole. A jo, počkej, musí to, tam vidíš pravo, jak se odpočítává čas? Jo. Potom něco dostanu, no. Ty musíš doručit, já tě nechám, já po tobě nepůjdu. Doruč tu krabici a uvidíme, co za to bude. A vole. do prči, já chci nějakou káru, pojď sem! Ještě 2 míle 58, to stíhám do 4 minut. Ty vole, No, si děláš se napojit. prdel, vagabund, nebo co? Jo, ono zabil. Nějaký vaza, vole. On na něj dal i bounty. To snad není pravda. Mám ti pomoct? Ne, dobrý, já si poradím, mě to netvrdí. O, tady je další. Jo, je to jako je Carmageddon tady nebo co? Po mně jede znova, vole. Tak se bráň, kámo. A nebo aspoň ujeď, vole. Já už tě vidím, ty vezeš tu krabici kolem mě teď. Pítni na krev. To má neprůstřelný nebo co? Jak už mi jde po gumách, ne?
si šel sebrat krásný auto, ty jo. Domů. Ještě 3 minuty 20, tak to stíhám. No schválně se za to dostaneme, já jsem to ještě nikdy nezkoušel. Já nevím, já jsem to možná už myslím plnil. Tohle jsem nemyslel jako vážení. Jo. Parchante, stávej! To je policie. Hej, to je nějaký cheater. No mu to nic nedělá. Tak musíš se trefovat. No, co to bylo? Já jsem se přiblížil k jeho autu, mě to zabilo. Už něco píše do chatu, vole. Nice leg switch, to nechápu. Lag. Co? Asi je nasranej, že laguješ, vole. No, to může, ale já to nejsem. Yes, mám to. Nice, kolik jsme dostali? Je 1 z 2 deliver. 13 000 jsem dostal, co ti jebe? Tak málo. Ty To tak je dobrý. To je docela dobrý, ne? mám to za 4 auta. No. Teď mi políbí šos, napište mu. Akorát mám Ale na loading, sebe nemůžu to je se na dostat hejstu. k vám do skupiny na disku. Jo, přehodím tě, hnedka tě přehodím, vydrž. Mě to skemlo o auto. Ne, hovno. To je máma tě skemla. Teď já hodím invite. Tak. Myslím, že na tebe teď letí Deluxo, hele. To je jedno, já jsem mimo. Tak. Tady to máš. Jo, hele, už to zabil, vole. A pak napiš, že jsi v hostu, jo? Proč si tě tak oblíbil, vole? Nevím, asi kouká na stream. Já myslím ten týpek, co po tobě jde, No vole. teď jo? Jo. Vážení, všichni ho tam zapte. Já u něho ani nejsem, Je hele. tady nějaký pornofilm, nebo co, kamera tu je. Hello, doufám, že neruším. Ne, nerušíš. Čau. Čůzik. To je Vagi? Jo, to je No, Vagi. kdo jiný? Vítej Vagi, hele, doufám, že nám Ahoj. pomůžeš s Prison Breakem. Sál, že jo. Můžete zaplátku mě? Já jsem úplně v té poslední části a zase taky jdu mi... Jo, tak tady to nebude jiný, hele. No. Je to stejný. Mejser strašně rád mačká F-ko při jízdě v čemkoliv. Kecáš. Pohoda. Hlavně při hodinách. Hele, pánové, takže teďka. Jo, Jo, to bych si dal, hele, kuřecí stejnko. ale já jsem myslel normálně negumový, ty. To je šejle, kurňa, ne mě. Bože. Mě tady krmí gumou. Tě zkusila, ne? Každý máme svý starosti. Gumou by mě tady ještě tyjo. Ale boys, takže máte 1 minutu na to se jít vyčůrat a jdeme na prison. Jo. Tak aspoň se zbavím. Výborně, ale já jsem na server už posílal, kde je. Na server, víš můj nick? Nebo ne? Nevím, Dobře. jestli jste neposlal do Social Clubu, tak nevím, tady mě proudí nějaký ten Vaza bitch, ne? Tak nějaká kunda. Takže já se na to juknu hnedka. Já jsem ti to posílal do toho, do... Rockstar... No je to jednodušší, když to píšu. Tak já už to budu založit, jo. Vydrž chvilku. Tak, než vyjedu výtahem. Večury, vole, nahlašte ho. Ale když nestreamuju, počkej, ty jsi to posílal do chatu, že jo? Nebo nějak. Jo, už to tam vidím, už to vidím. Dobrý. Print to player. Zagoš. 28.
29. Hledej. Jestli tu Martina. Mám tě. Tak. Jde zase ten buzerant, vole. No hurá, konečně bez zla. Máš invite do Mazera. Jo, Tak jo, se může připojit já a se pak- hned, pak tak, pozvat hnedka toho. připojím. Jo, já s tím Rockstarem tak jasně moc. Home a tam to přijmeš. Lidi. OK, tak co se děje, můžem? Jo, já už jsem vás pozval. Nice, jdeme na to. Ještě Mazer a pak Já už jsem to pozvat přijal. toho. Ale vy tu nejste jako. Čak do hejstu, Prison Break. Ty vole, Já jsem tu jediný s tím s Jirkou. Hele, ještě si dokupte prosím TikTok. Já jsem si dokoupil náboje a Kevlar, nebo jako to. Jo, jinak Jirko jsme spolu. tady mě prosím nedávej s Mazerem. To můžeš dokoupit přes ty, ne? Přes, přímo v tom? Přes ten v tom lobby. v tom lobby, no. To taky jde, myslím, ale je to dražší, Není. ne? No, 500 to bude. No tady jsem platil 400, ale mám Jo, to to je ten malý hejs, kde level. se rozdělíme na 2 týmy, ty vole. Ježišmarja. To je to, jak ty jedni z útočej a ty jdou jim papíry. Policajti. Je bože, buď to si naprostý kreténa, nebo nevím, kde je ten Rockstar, ten klub do prdele. Můžete prostě někdo poradit, prosím. Když dáš To už na je klad? klávesnici home, pokud máš Jo. zaplý GTAčko, tak dáš home je to nad čipkama, pokud máš, jako to, nevím, jako máš klávesnici. Jo, děkuji moc. Jo. Jsem říkal, no. Ale nikdo neslyšel. Jo, já jsem byl dementa. Ne jo. Cože? Že je to odsaz a velký dement, takže... Pak si Jak dáš, slyším, pak si dáš tady social a tam si dáš friend request. Social a friend request a tam budeš mít. Jo, mám. Mejstříčku, Ok. přijmi to prosím. Já už jsem to přijal, já jsem... Tak masér mám tě. Jo, já vím. Já tě informuji, aby On byl to píčo. nepřijmul, hele. Přijmul jsem to. Tyhle, Nepřijmul, my tě tady Nepřijmul. nevidíme. Hey, where is my fucking car, ty vole? to přijímám po třetí nebo po druhý. Takže Mluvíš, jak si tak jmenuje tebe, aby jsme se mohli napojit? Všichni se přeze mě, Já nebo... jsem- Asi přeze mě se napojíš. Jo, přes Mazera. A to musíš invitenout, tam můžeš my friends. Jo, jo. Mhm. Já tady už Nejde. nevidím. Dáš my friends a dáš friends playing GTA 5 nebo friends. Invite players. My friend. Hrajou GTA. Front flip. To není. Pagoš. Jo, je. Invited. Seš tam? Už letím. Jo, je. Moje postava se dokáže vyříct svůj vlastní hovor, kurva. Tak. Station. Já jsem si pak dal friend request, protože takhle, že můžu dát view joined player s info a Hello, testu. už jsem tady. Jo, já to zapínám. Tak jo. Tak sázky Jak uzavíráme budeme sázky, týme? vážení. Půjdeme já s Martinem na tu akčnější část a vy půjdete s policajtama. Ale jo. A teď je přesně naopak. No je to Tak- přesně naopak, vole. Eh, Tak budem policajti, to je jedno. I když Ok. vlastně, jo, budem Ok. policajti. tak se musíš vrátit. OK. Teď jo. Jak, ale jako on si vždycky zakrývá, aby nebyl vůbec vidět. Věc. Já se nedivím. Kdy... Tu... Já bych to auto ukradl tak, že prostě budeme zabíjet cápky, dokud tam nepřijde jasně. policejní auto, tak je to asi nejrychlejší. Mhm. Tak ono stačí zabít jednoho cápka, No. vole. Nocávka pro policajta si dojet a máte vystara. No. Pak můžeme zavolat Lestrovi, myslím.
No, aby to Můžeš, já jsem od... můžeš, ale prostě máš takovej ten, ne tunel, že tam máš garáž, tak vždycky tam musí dát rychle No začít. právě, to nemusíme Tak tam volat, pak nejsme vole mejstrové. Já netuneluju. Zas mám... Já tady počkám na Kluci, já to. si musím ukrást Jo, jo. auto, nebo s někým pojedu, co vy na to. Na pistolku. Jak to, Teda že má pokud jenom tam povolený. fouchačku? Zabil jsem- Stop, aha, ženská ne, dostal na už. lístky. Počkej, nikam neběj, Jirko, počkáme na ně Dobrý. tady někdo přijde. Hej, to No, po nás tady už ne. nepůjdou, jo. Ne. Tohle jsem Tak právě... uvidíme, jak dobrý Včera bude jsem to. to- Hele, zrovna z této strany jsem to třeba ještě nehrál. Já počkám, až tady budou blíž. Jo, už po nás jdou nás. Takže vám doufám, že My nestrapíme. pak budeme muset sledovat helikoptéru. To je ono. No tak, jo. Jo. OK. Hej, s dovolením. Kde je nejbližší auto? Počkej, oni pojedou tady ze spodu asi. Jo, musíš po ní vystřelit, aby nás věděl. Já vím, Ne, počkej, to si pletu, to bylo ze sanitkou včera. Dobrý, už jsou tady, hele. Jak se Jirka tak- záhadní... Já mám za to, že Jedou za náma. já mám za to já mám za to Masera, že budeme dobíjet Dobrý, to, jdem. že budeme dobíjet přístav, tak si tak připrav tu vestu. Jo, Jdeme. tak záhadně... Ty jsi propíchl koumu, vole. Já jsem nepropíchl kolo. Tak Kurva, jedem, to ne. je jedno. Fouká na mě, budu mít rýmu, nedělej. Máš to v pohodě, ne? Jo. Ale to zadní kam, to se nemohl propíchnout. Mám se o to postarat? Tak můžeš klidně zavolat Lestrovi. Ne, už je o to postarat. Já myslím o tu kumu, vole. Jo. Jakože já mu klidně můžu zavolat. Tak mu zavolej. Jo, Protože oni píchli další, víš. Jo, no, zavolej mu. Já už mám level 21, takže si můžu užít to, že... Aha. to je pěkný. Teďka zkus do nikoho Počkej, nenarážet. ty v těch dokách. Jo, ty jedeš do těch doků, Tak, vole. bože. Ano, on mi to típl, že nemůžu. Ty Ne- vole, nemůžu tak- to zrušit. Tak počkej, já se o to postarám sám, vole. Jo, to je na ty lodi, jo. OK, tady jich bude jak much. Máme jednu. Nemáme nic. Jo, už to. Už dávat majzla, ty ve. Proč ti to nešlo zavolat? Nevím. To by to šlo? Jo? On je to típl, že jo, hned. Brňa. Asi Jo, si tam nebyl je kredit vlastně na telefonu. Ne, to je až na ty lodi vzadu. Oni o nás zatím nevědějí, no. Moje teorie je, že tam můžeme seskočit, ale nejsem si moc jistý. Takže se asi prostřílíme, nebo No, jak- budeme muset nebo jak to opatrně, uděláme, oni tady to- budou hodně bejtit. Tapni houkačky, Ečkem. Okay. Houkačky, Ečkem, houkačky. Ne, Takže mám dostatek nábojů. to je právě Už teď se si zabil civilistu. Jo. Ale houby. Ježišmarja, oni už to slyšeli? Co No. tam tlumit, bože můj. Nevadí, tak jdem. Já je nevidím. Čo na ten zatím, prodrift, ty jo. No to je krása. Ty vem pravou a já se budu snažit Hele, a jednu čum na to stranu, zaparkování. prostě. Jdeme na to. Já jsem tam nevěř Doprava neumírej. Jo, jsem umřel, dík. Tohle slovo radši neříkej. Nazdar, Je, hele, Hamisek. mistr už zemřel. A je to tady už. Jak dělá... Já jsem to Takže- říkal. Teď to bude tak 10krát, vole. To budeme dělat 10krát, no. Zase budeme potřebovat to policejní auto. Zkuste tam prostě najet s autama a střílet z auta. Oni nemají Jo, gumu, my tam že? najedeme, Ale my oni tam jedou na najedeme to, po no. tom lodním žebříku. Na tu loď, tam nejezděte, to musíte vystřílet. No. Teoreticky o tom asi, jestli máš nějakou snipu, tak tam můžeš jít směrem nahoru Mám potom. tam, no, ale tam jako nebudu moc Potom krytej. No. zábra- Tam jsou dvě možnosti, buď jdete normálně na loď, anebo skočíte padákem z toho jeřábu, no. Já vím, ale tak s tím padákem jsem teda většinou já pošel, upřímně. No jako s Macerem bych padák neriskoval, vole. No, Hele, YouTube všelijak Mob Crash Studio přes to jedu, anebo Stream Elements a tak dále, jestli se ptal A Amísku potom na ještě tom. myslím, že jsi na tom, ne? Na Pornhubu. Jsi seš vůl, Jo, tam je pořád. ty seš Jo, vůl. jo.
Jo, točím Už tady a jsme, rozdávám peníze holkám, hele, zaplatím ti, když tady budeš stát a řekneš, no. Tak já to zkusím vystřílet. Aspoň prdel. Jo, musíš Jo. počkat, neuvěříš, co se mě Už stalo, po mě nás jdou, došly, už po nás jdou. mě došly baterky na ovladači, vole, počkej. Počkej, To je vybrát. ten ovladač, no. Tady vybruješ nebo co? Myš a klávesnice for everyone. Dobrý, jsme v suchu, hele. Ještě jdu otevřít ten... kufr, jo? Kufr otevírám. Okay. Takže už jsem ho trochu otevřel. Líze, co děláš s mým autem, vole? Otevírám kufr. Jdeme na to. A? Jo, tady Kurňa? přijede. Chceš řídit ten zakaz? Oni mají dobrou mužku, frajeři. Pistolka mě střelka to bude takovou dál. Jo, Jo. můžu. To se Dobrý. musí nechat. Tak já budu řídit. Jo. Kurňa, on zalez zase. Nastup a můžeš zavolat. Nechaj se pěkně na shromáždění. A on tam byl ještě. Ty Headshot, jsi koko. Taky jeden dál. headshot. To se vždycky bavilo. Kdo píchl to gumu, kámo, zase? Nevím. Další. Hej, ty dveře si nechtějí zavřít, to mě bude štve. Máš jedno, však už jej, kam jedeš? Jo, ale fakt dobře stříle, já už budu skoro mrtvej, hochu. Jak to? No nemám hápka, že jo? Jaj. On už zase zemře, vole. Hej, proč po nás jdou? Nejde po nás nikdo. Já mám jednu hvězdičku. A Jo, tak to ztráť. to se ztratí. Aspoň můžu zkusit zavřít ty dveře. Jo, nechce umřít. Za náma a před náma je. Tím se opřu Bum. o to, hele. Ty tak štve ty dveře. To bylo někudy rovně a teďko se doprava. Ne, doleva, ne, rovně. Kam jedeš? Já vím, kde to je. Jedeš špatně. Doleva. A teď doleva. Hej, máme, hej. Doleva, Ne. vole. Ej, nevidím, Tady. moši. Počkej, a tady je hodně policajtů, já to musím ztratit. Ještě jeden neboj, klid. Jo, nice, už konečně se nezavírají ty blbý dveře. Můžeš hoské vylíst, ty srabíku, to dostal jsem jednu do hlavy. No dobrý, můžeme jíst. No, oni tam ještě vylezou, zábavný. tam jich je jak sraček. To ještě Tak to máš je za mnou. policajty, už to blíká Jo. aspoň. Jde i pomalu, kámo. Čuráce, tyjo. Ježmarja, my se fakt ještě Jo, naspalnujeme. teď už rychlejc asi. Já Běž, můžu zavolat, běž zkusím. doprava. Pokud to půjde. No dobrý, Jo. Už se přitisknu, já už jsem to zapomněl. Teď zase tam bude Macer died, vole. Já už to vidím, vole. Jsou nahoře, tak dobrý. A ještě je dole, Svoji jsou. bouchačku, jo. Takže mám schovanou předtím. Tady to je přesně. Ty dementi se spawnují za mnou, ty vole, to je jako takový kleště. Vem to ty, vole. Jak se ještě podíval, ne? A těkom oni po nás půjdou, ne? Jo. Nepůjdou. A my musíme zničit to auto, ne? Ne, Nevylezu. běž do něho nastup, vole. Tak kde je? Oprčic! Neumírej. Kdybych No, měl teď pojávka, tak by to možná bylo lepší. Já jsem na konťákách zatím. jako. No prdele! Tady jsi byl, ty čoráku. On spadl bez tak nebo něco. Jo. Jenom čekám tu levou stranu, kdy to tam bude napsaný, že umřel, vole. Jako co si bude moje hápka do solidně rychle dolů. Tam by měly být někde kevlary, ne? Na té No. Už aby se mi konečně našel, to. Jo. Maxi Yield, Ty vole se blablab, kurva. Jo, tady to si pamatuju, tady teďkom Jo. Ne. Ne, jede špatně, vole. Tady. To si doufám ty, Sifon. O, teda ne, Sifon, se promiň. Stůj! Stůj a vlevo. Tady jsou dva. To mě nejvíc Možná baví. nahoře, že jo, nade mnou. Jo? No dole nejsou, Sakra, jsou já jsem nahoře. myslel, že přesto musím přijet. Výborně, tak Ne. máme, tak máme klid dolejšek, počkej. Teďkom kámo, kdybys vystřelil, ne? Jako dostal 100 prednů dozad. Počkej, tady to mě vždycky bavilo, takhle. Ne? Takhle? A jenom. Co jsi tady ty demonte? Dobrý, jedem, vole. To oni řvou. Je další. Teď mám připravený, jo. Jsou nade mnou, ty. Jestli to bouchne, počkej, musíme počkat. Jo, když čekám, tak mám Já musím přeběhnout celou loď, abych se tam dostal. Jo, Že to vybuchnu, bouchne. ono už hoří, jo. No ale to hoří ten benzín, ne?
Ne, ta guma. To v tom případě hoří dlouho. No právě, to nehoří. Nebo. Já vím, že to chceš. Bestek to hořelo zádu. Počkej, To je za tak co si dáme. iritující, když ten enemák se regulárně bojí. No. Tak už sakre. Maria, co to je za schod? Počkej, vole. On spadl? Jo, to je za spadli babešci! Není na Tak, to mít kropíme. vítr ve vlase. Co děláš, vole? Ok, hotovo. Ještě tam musí být jeden. Tak ne, ještě jde jeden Já zase. vstupuju. Au. Ne, teďko neumřu, na to jsi asi po to, ne? Frajere. Dobrý. A který kontejner to teďko je? Asi tenhle, vy? Na druhé straně, já jsem na druhé straně, tak zase musím dolů, ty vole. Hehe. Můžu tak otevřít? Mám to. Super. Vezmem si autičko a jdem výškam. Už to máte hotový? No, našel jsem to auto. Nice, tak to už Tam uděláte. jsou dvě, myslím, auta, ne? Jedno auto. Jedno. Drive... To červený, ten sporták starý. To si pamatuju. Dobrý. Já jsem tu misi jsem vždycky plnil já. No já právě, že já třeba ještě nikdy, ale tak jako... Já jsem nikdy nedělal ty policajty, co teď dělám. Počkej, Policajty jsem dělal jednou. No ty prostě jsou jednoduchý. Mám s tím skočit což jste si jistý. Já jsem nevěděl, jak mám, Okay. já jsem nevěděl, jak mám získat to policejní auto. Tak ono stačilo zajet na policejní stanici, že jo, když to nechtěl tak- dělat jakoby. A když já jsem nevěděl, kde Je, je no. policejní Tak stanice. pojď na sere. Jo, jdu. A jdeme výškama sere, viď?